Ahoj, já jsem Lukáš Augustín, tohle je podcast na Pokec A dneska je tady se mnou spisovatelka, sexuoložka, <laughs> autorka a spoustu jiných dalších superlativ Laura Janáčková. Dobrý den. Dobrý den, ahoj. <laughs> Lauro, vy jste napsala skvělou knížku a, o tom, že muži chtějí milenky, takže já to odstartuju rovnou bombastickou otázkou. A, jaký existují druhy milenek, když, když je teda chceme? No, já jsem vymyslela, že tři druhy. tři druhy. A to je úplně jasný, protože já je mám v praxi většinu. Takže první jsou čekatelky. To jsou ty, kteří čekají na toho muže, který je ženatý, je v tom manželství strašně nešťastný, s manželkou většinou nesouloží, ale doma je jenom kvůli tomu, že má děti. A ty děti má hrozně rád a nechci jim ublížit, čímž pádem je vlastně vychovává, čeká až teda eventuálně dorostou a tak. A pardon, to je realita, nebo to, to, to je to, co tvrdí ten muž? To je to, co tvrdí ten jo. muž. A pak následuje to, že ta žena si myslí, že teda miluje jenom jí protože je to úžasný mezi nima, ale jako se jenom v nevhodnou dobu potkali a věří tomu, že přijde doba, kdy se rozvede. A proto čeká, čeká a čeká. <laughs> Pak máme takové ty ženy, které jsou uživatelky. To znamená, to jsou ty, kteří jsou, které jsou v dané, většinou nechtějí, žádný, žádné, žádné, manželství a chtějí si jenom užít, aby si zvýšili sebevědomí a půjčit, pohrát, vrátit. Tak to je asi pro muže to nejlepší, co si může představit. A pak je třetí skupina a to jsou potvory. A ty jsou pro muže nejvíc nebezpečný. Protože většinou jsou to takový šedý myšky, které se v průběhu proměnějí v královny. To znamená, že ten muž si je vypěstuje. A většinou jsou, mají nějakou těžkou minulost nebo něco v životě je potkalo těžkého a ten muž je teda může rozmazlovat, protože teď nastala ta doba. Správná. A samozřejmě netlačej na něj. Nic nechtějí, užívají si ten okamžik, jsou skvělý milenky, tak dokonalí, že ten muž je úplně unesený. Hmm. A tím, jak je postupně jako pěstuje a jak oni jsou ještě inteligentní a mají spoustu věcí kreativní a spoustu věcí, které ten muž obdivuje, tak i jako mentální, Třeba u výborně na počítači, protože si pamatuju, jak jsem měla jednoho pacienta, nebo pacienta, pardon, klienta. A ten klient mi vyprávěl, jak je to naprosto skvělý, že když někam letějí spolu, tak ono už jako v letadle zablokuje všecko a jako umí perfektně tu techniku. A to on v těch 50, ta naše generace už prostě to tak neumí přesně. Takže on ji obdivoval. No a samozřejmě, když je tam tohle, tak na nic nechce, jen se utváří a je dokonalejší a dokonalejší. A tam hrozí muži, že se zamiluje. No a když se zamiluje, tak samozřejmě je velký riziko, že se taky rozvede. Teď mám hodně kontroverzní otázku, můžu? No jasný. Existuje nějaký výzkum, nějaký opravdu velký výzkum, teda dneska budeme mít víc, který by dokázal říct, kolik lidí uh, vlastně má milence nebo milenku? No, Ten úplně poslední výzkum, který se mi zdá poměrně reálný, tak říká, že v rámci, v rámci současné doby v České republice mm -hmm. je zhruba mezi 34% nevěrných mužů i žen. Jo, takový ty výzkumy, které byly předtím, hmm. který tvrdili to, že je daleko víc mužů nevěrných a méně žen, tak s kým by to ty muži dělali? Ale, ale ono to bylo myšlené tak, že tam se neupřesňovalo, že to bylo v manželství, že to nebylo, nebylo mimo. Ale myslím si, že ten poslední, ten reálnej, že zhruba, zhruba ta třetina, mezi třetinou a čtvrtinou je to tak, že jsou si nevěrný. Takže to, to jsou opravdu zadaný lidi a tam je důležité to slovo je, není to jako nebo byli. Někdy v životě. <laughs> Za tu dobu toho manželství byli nevěrný. Ale jo, víte, víte jo. co, já si myslím, že je to totiž tak, když jsou muži nevěrní, tak když jsou nevěrní jednou, dvakrát, tak mají, je tam to velké riziko, že budou nevěrný znovu. Hmm. Takže když si vezmete nevěrníka, tak člověk se musí bát, protože Neznám vyléčenýho nevěrníka. <laughs> a jak jakože napoznám? poznám, uh nevěrníka, Pokud vy jako žena jak poznáte no. nevěrníka? No, tam je to strašně složitý proto, protože většina, většině žence žen se takový muži líbí. Mm -hmm. To jsou ty testosteron-dependentní muži, mm -hmm. kteří to, kteří s těma ženama umějí naprosto skvěle, dokáží okouzlit, jsou zajímaví, umějí se dělit, umějí komunikovat a zvládají skvěle sex a umějí omámit tu duši dušitý ženy, takže nám se takový muži líbí, ale tak to Doma tohle, ne? To chce mít skoro každý doma, ale eh, pak když vidíš, že prostě už během nějaké doby se takové věci udály, což znamená pozor milenky, když jste milenky, tak je možný, že se dostanete i do pozice manželek, které opět ohrožuje nějaká jiná milenka, která bude mladší třeba, až vy trošku zestárnete, anebo prostě bude jenom jiná hmm. <laughs> a tak to je. Kdy, když je to naopak a žena se najde milence, tak jaký jsou druhy milenců, jako mužů? Jsme taky čekatelky a tak dále? No, to, Uživatelky. Ne, to ne. Je To Když si ženy hledají milence, jako milence, jako takového, nepočítají s tím, že by chtěli eventuálně, uh, eventuální vztah nějaký, tak samozřejmě potom je to spíš ten muž, který ji fyzicky přitahuje. Než ten, který by finančně zabezpečoval. Když si hledáme dlouhodobý hmm. vztah, tak výzkumy ukazují, že pro muže je důležitá atraktivita ženy. A dokonce ten poslední výzkum říká, že my ženy musíme být stále krásné, protože muž, jako který má krásnou ženu, tak vlastně čtyři roky, co je s ní, je šťastný. Velmi šťastný. Je šťastnější než ten, který si nemyslí, že má tak krásnou ženu. A pro nás ženy ta atraktivita muže není důležitá, ale samozřejmě jsou důležitější ty zdroje. Takže když ten muž bude mít zdroje, bude je ochoten se s nima dělit, tak potom to bude fajn. to je zajímavý, protože takhle mi to vyznívá, že, žena chce mít doma chlapa, který zabezpečí, ale přitom tajně touží potom testosteronovým nevěrníkovi. Tak někdy to jde dohromady. A ty se schádně kde tady ty chlapy? Já myslím, že jsou všude okolo nás. <laughs> Ale víte co? I ty altruisté jsou strašně fajn, protože takový muže si vybíráme většinou v době, kdy nejsme v ovulaci. Jsou skvělí otcové a my je potom milujeme za to, že jsou pro nás ty, kteří u nás úžasně pečují a pečují o rodinu a můžeme se na ně spolehnout. A někdy právě se stane, že takovým mužům ani nechceme být nevěrní, protože je to tak, že je. Pořád musíme jenom obdivovat a nacházet nové a nové věci, proč je máme rádi. Je nějaký místo, kde se dají tady ty výzkumy prohledat? Kdybych si chtěl něco hodit třeba do Google, je nějaký dobrý zdroj? Já si myslím, že když to dáte do Google, tak vám vypadne spousta informací. Takže hledat jenom tak. A děl dělají to univerzity? nebo? Dělají to univerzity. univerzity. Já většinou hledám podle univerzit, jo. ale jako skutečné výzkumy vám vždycky vědou. Mm -hmm. Mimochodem, já jsem zkoušel tady ty výzkumy hledat přes chat GPT a ku podivu to neumí. On, on nejdřív vám pošle odkazy, které nefungují, a potom to vzdá a řekne, že to teda neumí, že si to mám vygooglit. Takže to neřekná, abych si to vygooglil samozřejmě. Každopádně. Nakonec si to vygooglíte. No, a pak jste vygooglím. strašně vzdělaný v tom a už víte, že prostě nemá cenu bojovat proti těm věcem. To jsou zákony přírody, které jsou tisíce let staré a může kdokoliv si říkat cokoliv. Prostě tak to je. Jsou tisíc let starý, ale přesto chlapy pořád dělají ty stejné chyby, když to trošku tykon uh, zgeneralizuju. Kdybyste měla dát uh, našim mužským posluchačům a divákům nějaký rady, uh, jak zaručeně od sebe odehnat ženu, tak co mají dělat? Jak odehnat ženu? Jak odehnat ženu. Co, co vlastně děláme blbě? Víte a... co... Takovou radu muži nepotřebují. Já myslím, že je mnoho těch, kteří by to mohli vyučovat. <laughs> jo, ale my jsme třeba probírali ty dykpiky, že jo, a, a mačokeci a tak dále. A k, co jsou tak ty nejčastější prohřešky? Které ženu odradí, když s ní nekomunikuje moc, když zapomíná, když jí, když jí zapomíná. No, víte, co? Žena si potřebuje promlouvat s mužem, potřebuje s ním sdílet hmm. a potřebuje jako mnohé věci, aby ona mluvila a ten muž, aby. Jenom naslouchal a nevyřešil jí to, aby mohla mluvit Aha. dál a přijít si na to sama. Tak to je jedna věc. Takže špatně komunikuje. Nevěnuje jí dostatek času. Další věc. neprojevuje její lásku. Neřík, protože žena potřebuje projevovat lásku celým jeho životem. To neznamená to říct jednou, hmm. ale e, jako je potřeba, aby jí to muž opakoval, aby jí dával drobné dárky, aby jí nosil květiny, aby byl galantní. Tak to je samozřejmě, co se ženě líbí. Aby ukazoval, že e, ona je nejlepší mezi jej, jeho kamarádkama a jejíma kamarádkama samozřejmě hmm. také, že si jí váží, aby na ní hledal ty pozitiva no tak takovéhle muže budeme jenom těžko opouštět. A muže, které, kterého nezajímáme a přijde mu, že je naprosto jasné a srozumitelné, že takovou ženu, jakou jsme my, má doma a májí a vlastní a nic na ní nemůže, vlastně neocenuje, tak samozřejmě potom si dojdeme tam, kde se zavrtíme a už vidíme ten pohled těch mužů, kteří začnou mít ty jiskřičky a koukají se na nás a je v tomto sexuální napětí. Protože mužům jde jenom o sex, ale nám se to strašně líbí, protože předtím nás jenom musí o sex, Protože předtím nás musí dobít. Mm -hmm. Takže to dobývání, to... Je ta komunikace, a je to, je to taková ta příjemná hra. No, která zvyšuje to napětí. K příjemný hře se ještě určitě dostaneme. <laughs> uh, takže taková ta česká klasika, ale ona to ví, že ji mám rád. To asi úplně nefunguje, že ne? Ona to ví, že ji mám rád, je moc hezký. To je hrozně ale, častý, hlavně. To je no, častý. Ale je to potřeba, to, že nám říkat, a je to potřeba jim to říkat proto, protože stejně tak jako vy muži jste auditivně vzrušiví a potřebujete, aby my ženy jsme o sebe dbali a byli jsme pořád krásné a netloustli jsme vám, a, a nebo se vám tak líbili. A tak my ženy jsme auditivně vzrušiví, což znamená, že nám musíte spoustu věcí našeptávat a tím nižším hlasem říkat, jak jsme úžasné a tak dále. A to funguje úplně nejlíp. Takže dominantním hlubokým hlasem to nebude fungovat. To bude fungovat skvěle. Jo. Dominantní hluboký hlas mají ty testosteron dependentní poměrně muži. Poměrně ti to sluší. Takže to je super. Ne poměrně, jaký poměrně? <laughs> Strašně ti to sluší. Strašně ti to sluší. <laughs> tak jo. Uh, Nebo dneska já... vypadáš krásně. Jsi tak krásná, že jsi mi rozářila úplně celý den. Mě by na to manželka říká, že jsem podezřelý. Hmm? Kdybych to řekl. Já no. to zkusím. A vy, vy řeknete, já se to učím. <laughs> to já je se dobrý, to, to mě nenapadlo. Já se to učím a právě ti chci udělat radost a myslím to úplně vážně, protože kdybych to říkal jenom chvíli, tak to za chvíli zapomenu, ale já to vidím. A podívej se na sebe, nejseš ty krásná. A každá žena si musí říct, oho, asi jsem. <laughs> no když jsme tady u toho, tak mě napadá, já mám kamaráda Tomáše. A Tomáš je hezký, docela chytrý kluk, který uh, bohužel ale si nechce nechat poradit od kamarádů. Uh, co se týče balení žena, už je dlouho sám trápí ho to. A když jsme byli, když jsme byli v jedné hospodě, tak uh, tam se naskytla taková dokonalá příležitost. Seděli tam dvě mladé krásné holky v jeho věku. Tak uh, jsme s kamarádem řekli, hele běž tam, řekni čoho, holky, vyjdou se k vám sem tři poměrnější hry kluci. A on, ne, nebudu takovýhle trapný věci říkat, že jo. <hým>. Takže tam, uh, to jste mu poradil vy. To jsem poradil. Vy ne? jako žena tej s malým dítětem doma. Tak uh, no jste jsem... tam chtěl být, jakože jeho jste vyslal, aby on šel a vy jste se tam potom tak nenápadně přišli. Ne, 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 a on, on chtěl, on některé opravdu... ty holky na vás byly. No, ne, takovýhle jsou muži, to je přesně ono. Ne, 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 právě, že ne. On chtěl opravdu jako poradit, uh, že jako půjdeme a že by si chtěl někoho jako najít a jdeme s ním. Takže tady to... Mě to je jasný, to rádi pomůžete, že? Tak. Uh, tak ano, tak jsme se obětovali a že jsme s ním. A on řekl, že jako takhle to nebude dělat a přišel za ním a říkal něco jako dobrý den, slečny, chce nechtěli byste uh, jako koupit drink nebo něco takového, no, jako ani ne a tohle. Tak jsme se tam potom nějak jako sedli a vlastně veškerý ty rady, který jsme mu dali, tak jako on říkal, že ne a že bude takový jako, jaký je, ale že, se ta, že chce ženskou, která ho bude brát takovýho, jaký je. A tak, takovým způsobem, jak je balí, tak aby se nechala takhle zbalit. No tak samozřejmě může mít pravdu, rozumíte, protože to, co všichni si přejeme, aby nás ten druhý miloval takový, jaké jsme jaké jsme, a my ženy jsme dokonalé a aby viděl tu dokonalost a u vás mužů taky jste dokonalí a on si přeje, aby prostě to bylo přesně tak, aby jsme my na něm viděli nebo ty ženy na něm viděli to, jak je on dokonalý. Ale problém je v tom, že někdy to sebevědomí nemáme dost vysoké na to, abychom uměli se sami dobře prodat. Mm -hmm. To znamená, že přesto, že si to přejeme, tak se nedokážeme prodat, a když se nedokážeme prodat, tak toto okolí nevidí, takže tím pádem ta chyba je pořád v nás. A jestli chce v tím letím způsobem fungovat, tak by měl začít pracovat na tom, aby si uvědomil, co jaké má silné stránky, v čem je dobrý a následně, aby se naučil o těch věcech mluvit tak, aby to z toho vyplynulo a prodávat to nejen verbálně, ale taky neverbálně. Ale stejně se nemůžu zbavit toho dojmu, že když člověk chce na někoho zapůsobit, tak přece jenom je to určitá jako věda, musí, musíme právě přesně vědět jako jak na to, jo? že pokud uh, si budu pořád říkat jo, tak jsem chytrý, tak nějaká holka to někdy jako pozná, tak to, to taky může skončit, takže zůstane hrozně dlouho sám, že jo? protože já když se stylizuju do do role ženy, tak si říkám tak uh, asi je dobrý, když je, chlap, když je s ním srandá, když pro mě projeví zájem, ale u těch stydlivých lidí to je právě problém už z podstaty. Uh, víte, já si myslím, že ta podstata toho všeho je si uvědomit, co vlastně chceme od toho druhého. Když chcete sex, tak toho moc nepotřebujete a nepotřebujeme zjišťovat, jaký ten druhý je. Když hmm. hledáme druho, dlouhodobý vztah, tak pak už se víc zaměřujeme právě na ty jednotlivé vlastnosti. A pak je skutečně potřeba na tom zapracovat na sobě a naučit se je prodávat. To prostě tak nejde. Jak, jak se to můžeme naučit? No právě Mám tím. s kamarádkou třeba někam a nechat <laughs> si poradit, nebo takhle s klukama, což evidentně teda nefungovalo? Já si myslím, že s klukama by to určitě fungovalo a možná by to fungovalo, kdybyste začali úplně jednoduše, kdybyste ten nechodili přímo tam, abyste jim nabízeli drink, protože si řekne, co to je za zoufalce, jako, ale třeba od toho vedlejšího stolu se bavili, zamávali na ně a vnímali tu neverbální komunikaci jejich. Uh -huh. Protože totiž ženy často chodějí vždycky ve společnosti, to znamená s víc ženama, protože když je žena sama a nemá partnera, tak neupoutá tu pozornost tak, jako když má nějakou partnerku, a jede s kamarádkou, protože tam se pak odehrává celá řada té neverbální komunikace, kdy oni se nesvádějí ty holky, ale tím, jak se hejbají a vysílají ty signály, tak je vysílají do okolí právě těm mužům, který tam jsou. A samozřejmě tím koutkem oka sledují ty muže, co se tam děje. No a proto já vždycky ženám radím, aby si chodili na takovýhle místa, když hledají partnera, buď s naprosto odlišnou kamarádkou, než je ona sama, anebo zvošklivější, aby měli lepší šanci na to vybrání si. Takže ten váš kamarád v podstatě tím, kdyby tam šel takhle a nebyl by si v tom jistý, tak by byl odhozený pryč, protože ta nejistota a to ta sebeprezentace, která, která není dostatečně dobrá pro ty holky, tak mu spíš uškodí. A když se trošku bojí, tak je daleko lepší naopak takovou tu jistou prezentaci, která jako ukazuje, že teda já si vybírám, já jsem tady pánem, já jsem ten dominantní a jako to, jako ty holky samozřejmě eh, nějakým způsobem přiláká, anebo jenom být s přáteli a přijmout ty nové členy, ty holky zase do toho našeho kruhu a povídat si. Hmm. A z toho něco může samozřejmě potom být, protože pak má tu šanci se prodat. Vy jste zmínila ty signály, a já jsem třeba celý život byl úplně tragický ve čtení těch signálů. A pokud opravdu holka se na mě explicitně nepodívá, explicitně se na mě neusměje, ideálně mi ještě neřekne ahoj Lukáš Augustýne, tak já to prostě ne nepoznám. Uh -huh. uh, jaký signály dáváte a jak to máme my může poznat? Je to, jsou to jakékoliv gesta submisivity. Takže jestliže žena primárně lehonce nakloní hlavičku, lehce začneš špůli trty, začne se dívat tak po očku, začne gestikulovat tak, že ukazuje zranitelný místa, začne si čechat chrát vlasy a ukazovat zranitelné místa na krku a na zápěstí, tak tím říká, pojď ke mně blíž, nemusíš se mě bát. No a ten muž, když se na ně podívá, tak na to zareaguje. A když je jistý, tak jde a když, je, když chce poskytnout nějaký výkon, tak si uhladí ty vlasy a jde na to. Tak si uhladí vlasy a jde na to? No, jasně, protože ženy si čechraj a muži to, to je to uhlazení si. Může, když, když, jdou poskytnout výkon, tak si uhladějí vlasy. I když je nemají, tak je tam to gesto takový to. To s těma zranitelnýma místama, to jsem i četl. Uh, ale jak vím, že to je směrem ke mně, protože ženy samozřejmě často to nedělají, že se na mě podívají, nebo samozřejmě na někoho úplně jinýho než na mě. A Já myslím, že to nejlepší stav. je, když si budete myslet, že to je na vás, protože nemáte co ztratit. To <laughs> to rozumíte? Když to zkusíte, máte šanci. Když to neskusíte, nemáte žádnou šanci. Hmm. Ale když chcete mít jistotu, tak se říká, že v té neverbální komunikaci je to tak, že kam směřuje špička nohy ženy, tak tam je její zájem. Což znamená, že když jste mluvil, že jste byli někde u baru, takže když sedí u baru, třeba má nohu přes nohu a baví se s tou kamarádkou nebo i s jiným mužem u toho baru, tak když ta špička nohy nesměruje na toho muže a směruje někam do sálu, tak tam je ten muž, kam ona vysílá ty signály. Ale říkám, já bych tohle u mužů moc nesledovala, prostě bych to brala. Usmívá se září, vysílá pohledy, jdeme na to, jdeme hmm. to zkusit. <laughs> To je hrozně zajímavý téma. Mimochodem to s těma, kam míří ty nohy, to, to takhle funguje úplně jako ve všem, ve vší komunikaci a je to tak, no, jako v práci se vlastně může takhle poznat, že někdo opravdu dává jako pozor a když někdo jako je, že má nohy úplně stranou, tak většinou jako vás neposlouchá. V práci to poznáte úplně perfektně, protože když se třeba baví šéf nebo dva se baví spolu a směřují ty špičky nohou na sebe, tak nechtějí být rušeny. Jakmile vás vidí a vyjdete za ním a ta noha se lehonce pohne, ta Nohy se pohne směrem k vám, tak už ho můžete vyrušit. A když tam skoro vykročí nebo se pohne víc, no tak chcete, abyste ho zachránili. A to je pak strašně no. fajn. A to, že my odčítáme a takhle zachraňujeme naše šéfy a některé muže, protože rádi komunikujeme a, a nechceme, aby muži, kteří jsou středem našeho zájmu, ztráceli čas samozřejmě s jinými lidmi nebo dokonce ještě s jinými ženami. Mám tady jednu otázku, kterou jsem si líbil kamarádovi, že se na ní zeptám. A samozřejmě je to pro neženaté, neženaté muže. A pokud jde kluk za holkou, jaký jsou dobrý otvírací věty? Když jde kluk za holkou, tak žena ho projede ze zhora dolu. <laughs> A jaká otvírací věta, jakákoliv, protože v ten první moment vlastně nevnímáme, Uh, nevnímáme přesně, uh, co říká, ale vnímáme tu neverbální komunikaci, ty Aha. dominantní gesta. Když se přiblíží uh, blíž, tak nosem vnímáme, čichem vnímáme, jestli hmm. nám voní, nevoní. No a pak on mluví a uh, jako tam je důležité mluvit. <laughs> cokoliv zajímavého. Cokoliv zajímavého a zajímavé je úplně všechno. Takže když začne říkat nějaký příběh, společnou činnost, kterou vlastně, e, ve který, kterou sdílejí, ale může klidně přijít, že bar je skvělý, hudba je pěkná, líbí se ti to, tak to jsou ty otvíráky prostě tak, aby to bylo úplně jednoduchý a na, umožnilo to dál rozvíjet tu komunikaci. A co to obligátní, zajde někdy na kafe? Mně to třeba přijde hrozný. Zajdem někdy na kafe, je otvírák takovej dost drsnej. Ale línej, Ale dnešní, ne? Takovej. dnešní doba je taková, že věřím tomu, že mnoho žen by se kontrolovalo. A když byste byl dobře vybavený fyzicky i třeba měl eventuálně stál před autem, nebo, <laughs> <laughs> nebo prostě bylo, bylo vidět, tak jistě by řekla, že to zváží. Ale pozor, mnoho žen to říká, zajdeme na kafe, dáme si telefonní čísla, ale já vím, že mně se to dělo samozřejmě taky, ale málo kdy jsem dala vlastní číslo. <laughs> a když se ženy tím živějí, anebo se o to hodně zajímají, tak a, není to naopak lehčí v tom, že ty ženy si už umějí říct přesně, co mají nejradši. A, tak to je jako by, to ta... bylo, by to, bylo, by to, strašně, strašně fajn, kdyby to tak bylo. Mnoho žen se zajímá o sex, mnoho mužů se zajímá o sex, ale nejvíce baví ten sex těch cizích lidí. A málo kdy umíme mluvit o tom vlastním sexu, o vlastní sexualitě. A já v té praxi naopak zase vidím často, že si nedokážou říct ty Soukromé věci a že spolu jsou velice dlouho a tu intimitu hledají. Hmm. A dokonce někdy je to tak, že si ani nedokážou říct své sexuální fantazie, chodějí okolo toho po špičkách a chodí se třeba i některé klientky radit, co si myslím, když takhle, co ti myslí. A já říkám, no. no to se musíte přece zeptat jeho, co ti myslí. A zase většina mužů také o tom až tak nemluví, protože si myslí, že to umějí perfektně, že to znají a že jsou skvělými. A že přesně všecko zvládají. No a byla doba, kdy muži nevěděli, že žena má jenom jeden jediný orgán, který je určen pouze k jejímu potěšení, hmm. a to je klitoris. Teď už to někdy vědí, ale ne všichni vědí, jak s ním zacházet. A to je pořád ta praxe, že ty muži si myslí, že to znají perfektně. Tak jdeme do toho kontroverznějšího. A tak jak zacházet s klitorisem? <laughs> No, jdete na to na tvrdo, no, tak takže samozřejmě. když se mě takhle ptáte, tak já si vzpomínám, že mě jedna společnost udělala aplikaci do telefonu a teda nebudu jmenovat tu společnost, abych nedělal žádnou. Sakra, lidí už teď zvedala telefon. A apku, <laughs> přesně, která je možná si stáhnout a ta se mi strašně líbila. Já jsem ji dokonce jednou stáhla i a ukazovala jsem ji na přednáškách. A v té apce je přesný návod, jak má zacházet. Takže vezmete si ten telefon a ono vám to tam ukazuje přímo, takže to můžete zkoušet. Takže jestliže někdy uvidíte třeba v tramvaji nebo někoho, jak nějaký muž skoro lížete ten telefon, tak to ukazuje tempo, rychlo, co přidržet, co nepřidržet. Tak to má staženou tu apku. Ale říkám, nedělejte to radši v tom veřejném prostoru, zkuste Aha. si to doma. Ale je to skvělý výukový materiál. Takže myslíte, že to opravdu stojí za to, když si to může stáhnout a zkoušit to? <laughs> Já myslím, že to určitě stojí za to, při nejmenším se pobaví. <laughs> to je pravda. Je to naprosto perfektní, protože tam jsou ty šipky, co, kde uchytit, jako úplně všechno. A vy to vlastně zkoušíte, jenom si představíte, když zavřete oči a díváte se na ten navod. Teda nejdřív se podíváte na to, zavřete oči a můžete dělat nebo se soustředit jenom konkrétně na, hmm. ten, na ten telefon. Obrazovku, telefon. Taky by možná bych ho předtím jako vydeslil, vykohla, neby náhodou. To, to by barvný, <laughs> Když mluvíme o těch moderních technologiích, tak co se týče vaší uh, praxe, mění se něco teď, dejme tomu, za posledních deset let? Řeší lidi dneska jiný problémy, než řešili dřív? Já si myslím, že ty moderní technologie samozřejmě do toho zásadně vstupují, protože hmm. ta virtuální realita a uh, ty věci, které se týkají v rámci uh, těch dřív pohádek pro dospělé, tak dřív jsme říkali, že jsou to pohádky pro dospělé a že nějak nemůžou narušit, protože muž si oddělí to, kdy je ta žena sexe živou ženou, kterou dá vždycky přednost. To bylo to, co jsme říkali tak před deseti lety. Já jsem to ještě stále tvrdila mm, před těma deseti mm. lety. Ale ta doba je tak strašně rychlé, že teď už to není a teď je to někdy spíš tak, že ten muž dá přednost spíš eh, tomu, že nemusí nikde investovat, že může ten sex, kdy se mu zachce, jak se mu zachce, udělá si to sám nejlépe přesto a vlastně v jakoukoliv dobu. A ta virtuální realita už je teď tak přesná, že si může i vybírat, co si přesně představuje a naprogramovat si, i co se tam bude dít. A je to úžasný. No, to, co jsem neviděla, ale vím, že ve světě už je, je, že jsou nejen ty sexuální robotky, ale taky roboti. A ty roboti, jako jsou, ty se dají taky naprogramovat. A u žen je tam ještě navíc to, že můžou mít ty sluchátka, můžou se naprogramovat, co ten muž jim říká, dát si tam tu výšku toho hlasu a všechny tyhle ty věci. Takže ve své podstatě já myslím, že nebude dlouho trvat, kdy budeme mít všichni ty brajle. Budeme si tam, dáme si tam to, co chceme vidět, a ten druhý nám bude, bude sloužit pouze k tomu, aby jsme měli u sebe někoho, cítili tu blízkost, jako která bude něco mezi nebem a zemí, mezi Aha. realitou a, a fikcí. To je Pro někoho děsivý, pro někoho na něco, co se moc těší. <laughs> To jo, ale když, když si to vezmu ty konce, trochu zafilosofuju, jo, ale v podstatě lidi dneska ztrát a soukromí to už je něco, co s, do, s nástupem sociálních sítí tady prostě je. Ztráta té intimity, že jo, a porno je dneska dostupnější než kdy předtím. Mě třeba hrozně překvapilo, že Twitter je plný porna, jo, že je to hrozně dostupný, což znamená, že s tím jsou spojený ty, jak to říct, demografický problémy do určitý míry, protože uh, muži, to jsme se bavili minule, jeví třeba menší, nebo mladí lidi mají méně sexu než nějaká generace před nima, rodí se méně dětí a tak dále. Jo, uh, to už jsme říkali, ale je to tak a dokonce teď jsou i uh, oblasti, kde se říká, že ženy skončejí se sexem třeba okolo po 35 a říkají, že teď už teda nic nebude, protože už splnili tu povinnost mateřskou a že je to zatěžuje. A pak je tam, je tam taky ta oblast toho, že vlastně nemají s kým, jo, protože no. jsou příliš emancipovaný, tak ne vždycky je ti muži chtějí, ne vždycky, když si dělají ty kariéry, tak ne vždycky pak najdou toho vhodného partnera, s kým by si představovali právě ty, ten společný, intimní život. A někdy je ani nebaví to kamarádství s benefitem, takže ta situace je složitější a ukazuje se, že mladí lidé uh, málo kdy mají sex nebo ta doba k tomu spěje. Teda hmm. takhle pozor, mají sex, ale sami se sebou, což je s člověkem, hmm. kterého nejvíc milujeme. <laughs> jo. <laughs> um. Da další takový větší téma, o který by se dneska rád opřel, protože my jsme to nestihli, ale slíbil jsem, že to dneska stihneme, uh, jsou orgazmy. K tomu se váží samozřejmě další výzkumy. Když Už jsme tady. Je to tady, je to tady. Už jsme tady u orgazmu. <laughs> um, Takhle to nejdůležitější víme. Prostě ženy mají orgán, který slouží pouze a jedině k jejich uspokojení. To znamená k tomu orgazmu. Jo, když to vy muži máte taky ten orgán, ale má dalších deset funkcí. My to máme všechno v jednom, no. Mimo zastrašovací třeba, oh, oh, oh. <laughs> tak, taky plodící, uspokoju. A to je dobrý, ne? No, to, je dobrý nástroj. Já si myslím, že je skvělý, protože u vás je to naprosto jednoduchý, když to u nás to tak jednoduchý není. No a když jsme u těch orgazmů, tak u vás to sice není tak jednoduchý, ale zase to máte daleko rozmanitější, protože na rozdíl od mužů, já jsem si to tady poznamenal, Když muž má orgasmus, tak mu poklesne testosteron, což znamená, uklidní se jako beránek, hmm. uh, jsme hmm. potom hodní uvolnění a naroste nám oxytocin a prolakin a všechno prolaktin. je fajn. Je, jak? Prolaktin, jo, prolaktin. Je, to, je to fajn, to máte pravdu, ale u těch žen, vy jste hodní jako beránci, možná rychle usnete <laughs> jako beránci. Takže <laughs> když to budeme představovat i my ženy, tak možná potom taky usneme, ale my jsme většinou rozdováděni, protože u nás hraje roli uh, celá řada dalších věcí, ještě ale Stejně tak jako u vás ten ocitocin ten je i u nás. Pokud máme orgasmus, tak ten ocitocin je hormon vzájemnosti. A je to strašně fajn, když vy muži, se budete snažit, aby my, ženy, jsme měli ten orgasmus. Protože ten hormon vzájemnosti způsobí to, že budeme chtít příště zas. A někdy to je právě i příčinou toho, proč příště nechcem. Proč bychom to s tím chlapem dělali, když ten orgasmus nemáme, a když to neumí. Jo, a ale... taky záleží jaký orgasmus, protože vy můžete mít více druhů orgasmu, Taky jak to je. Uh, my můžeme mít více druhů orgasmus, ale z mýho pohledu, hmm. jakýkoliv orgasmus je dobrý. <laughs> Takže já bych brala, že když dokáže muž udělat aspoň jakýkoliv jeden orgasmus, tak má šanci, že příště bude chtít zas a daleko horší je, když to nedokáže. A když prostě v to, v té době někdy se stane to, že žena třeba to chce mít rychleji za sebou, tak ho předstírá. No to je A ale nejhorší, že hmm. Je to nejhorší, ale někdy, jak mám pocit z praxe, ty ženy to dělají častěji, než by bylo záhadno protože vlastně ty denní povinnosti, ten život, který vedou a vlastně i únava, nemožnost toho naprostého soukromí, když třeba mají malé děti nebo děti, dneska jsou malý byty a tak dále, a tak dále, tak často vede k tomu, že ta chuť těch žen je třeba nižší, někdy to může být i chuť mužů nižší než žen, no a najít to, aby byla stejná chuť na sex, oba dosahovali orgazmu stejně, jako je to ve filmech, tak to jsou, myslím, ty pohádky teď pro ty mm. dospělí. Protože tak to samozřejmě není. Ale na těch obrazovkách je to přece úžasný, když je tam nějaký erotický film, jak prostě se tam propletený těla občas a to. A pak najednou oba, teda úžasný orgasmus oba. Ve stejnou chvíli. A pak, jo, přesně, mm. to je skvělý. Ještě když jsme, když jsme u těch orgazmů, tak uh, já se pokusím nějak dobře sformulovat tu otázku, protože to je docela jako složitý, jo, ale uh, řekli jsme, že je teda víc druhů orgazmů, ale uh, umím si představit, že nastávají v té, když se třeba bavíte s pacientkami, ty situace, že třeba žena uh, přijde jako první, že má orgazmus, třeba klitorální, dejme tomu, a vezme si, že to je nějaký jako status quo a jako hodně se na to soustředí, ale uh, Vlastně pracují ženy z vašeho pohledu dostatečně na tom, aby odhalili jako to svoje tělo a jestli dokážou jako dosáhnout i těch ostatních orgazmů? Vy tady nastěnujete takovou tu starší teorii, která říkala, že některý orgasmus není dostatečně plnohodnotný, takže když třeba není vaginální orgasmus, tak ten klitoridární orgasmus není. Ne, to jsem právě, právě tak, nemyslel. Spíš? Není to tak. Já říkám prostě, že je to tak, že jakýkoliv orgasmus je dobrý. A je samozřejmě, hmm. že existuje procento žen, velké procento žen, který má klitoridární orgasmus. Výzkumy ukazují, zhruba 70 žen má klitoridární orgasmus, nějakých 23 žen má buď smíšený nebo vaginální, uh -huh. a těch 7 žen nemá v životě žádný orgasmus. Eh, tak já si myslím, že dobrý milenec je ten muž, který dokáže tu ženu jakkoliv uspokojit. Takže když to vezmu a spočítám těch 70 a smíšený orgasmus, těch 23, uh -huh. takže vidíte, že vlastně 93 eh, Žen bude uspokojený, když muž se zaměří na její klitoris. Což Aha. je strašně fajn, že jo? A ty, ty, těch 7% žen by stejně neuspokojil. Takže bych to nerozdělovala, ale brala bych to tak, že to tak je, je to fajn. A samozřejmě ženy, mladé ženy, jako teď už se otevřeně mluví o tom, že masturbace je zdravá. Jak u žen, tak u mužů. A mladé ženy, které hledají na sobě ty a mapují svát, svá těla hledají ty knoflíky, které jim způsobí ty krásné, příjemné pocity, určitě budou znát to svoje tělo natolik, že potom se to lépe toho partnera učí. A jsou je období třeba, kdy nemají ten vaginální orgasmus a kdy si vystačí s tím klitoridárním a pak přijde třeba čas, kdy se jim dostaví i ten druhý. A, ale prostě ten pocit, jde o pocit a ten je krásný, je úplně jedno jaký. Takže hledat, pozorovat, komunikovat. Jo, a já si myslím, že to, co je v tomhle nejdůležitějším, aby ženy i muži uměli říct to, co vlastně uh, se jim líbí nejvíc a u těch žen i aby to uměli toho partnera naučit. Protože to je asi to největší doporučení. Nebát se mu to třeba ukázat. Ukázat mu, jak se sama uspokojuju, protože muži si většinou myslí, že každá žena je stejná. A tudíž si myslí, že když vědí, že má, kde má ten klitoris, takže všechno zvládají. Ale není to pravda. Stejně tak jako u mužů je prostě jiný tlak, jiná rychlost, mm. jiný směr. Prostě každá to má ráda jinak a tak je důležité se ptát a ptát se v intimitě, protože mluvit příliš o sexu, tak jak tady teď mluvíme my, tak já to nemám až tak ráda, protože otvíráme ty dveře. A pak už člověk nemá z toho individuálního vlastního co dávat. Já nemyslím co si, bylo že vod. by ten, ten sex měl být tak otevřený. Ale my to tady říkáme samozřejmě z těch edukativních uh -huh. důvodů. Takže tady je dobrý si to říct, že je potřeba umět s těma věcma zacházet. Je to tak. Tady to musím potom nějak vystřihnout, protože to bych fakt podepsal. A to, tohle je hrozně důležitá část. Jinak ještě, jak jsme mluvili o tom nedosahování orgazmu, tak já jsem našel jednu metaanalýzu, jsem neznal to slovo, metaanalýzu z roku 2015, která uvádí data z 33 různých studií na, na stejný téma a zahrnuje to zpětnou vazbu od více než 36 tisíc žen a výsledek byl ten, že 10 až 15 žen hlásí, že nikdy neměli orgasmus. Setkáváte se s tady tím tématem i na svých klinických hodinách? Setkávám. Setkávám se, ale teď je otázka toho, jak byl formulován ten výzkum, protože hmm. ty, těch, byla to metaanalýza, takže toho o těch, Takže to je bordel. takže přesně. Hmm. A nedá se to přesně stanovit, protože oni můžou říct, že nedosahují orgasmu při soulu. Lži. Ale to vůbec neznamená, že nedosahují orgasmu sami. Turbace. Jo. Jo, takže ta situace je, je trošičku složitější. Ale mě vždycky na tom fascinuje a teď tady u vás speciálně, jak se na to zaměřujete, jak prostě vy jste ti, kteří prostě jsou zaměřeni na ten výkon a jde vám o to, aby prostě to nějak bylo a co teda dělat a jak fungovat. A to by mě zajímalo, co se říká manželka teď. Pro nás ženy je eh, ta blízkost, láska a všechny ty věci, které k tomu patří, daleko podstatnější než ta technika a vý... On to už jsou podružné věci, které k tomu přijdou. A když to funguje tady v hlavě a je tam to, co má být, tak ta hlava nám často pomůže no. k tomu prožitku. Jako je, je to tak, no, ale u vás zase, můžu to tak? Nejde. U nás můžu to tak, ne, asi ne, není ne. úplně normální. Máte jeden orgán, jako, a ten prostě je, a říká se, že Bůh dal mužům penis, teda respektive Bůh dal mužům penis a mozek, ale jenom tolik krve, aby fungoval jeden z těch orgánů. A přesně tak to je. Já si myslím, že to souvisí i s nějakou jako maslovou pyramidou potřeb, že, že, jako člověk potřebuje vědět, že jako je v něčem dobrý a že, když to smixuje s tím jako naším egem a tak dále, tak zkrátka každý asi chlapově příjemný, když ví, že dokáže tu ženu uspokojit, že jo. Problém je, pokud si to jenom myslí, je to domněnka a není taková realita. Já si myslím, že tohle je největší výzva pro muže a to je to vlastně, čím třeba, když jsme začínali, tak hmm. jsme mluvili o těch milenkách, hmm. potvorách, tím ty ženy můžou krásně manipulovat ty muže, protože to, jak se ty muži snaží, aby to tak bylo, aby se cítili dobře, aby prostě ty ženě udělali ten orgasmus, tak to je prostě fascinující. Já jsem často slyšela v ordinaci ty příběhy, kdy třeba muž eh, říká, přijde se poradit a říká, že v životě žádný problémy neměl, je to zkušený muž většinou, může to být dokonce i muž, který byl předtím proutník a teď má ženu a ta má jako problém a ta neměla nikdy žádný orgasmus. Ale ten sex s ním je tak příjemný, že skoro tuší, že už ho bude mít. Tak jak to udělat, aby to bylo tak, že prostě s ním ho bude mít? A ten první orgasmus zažila s ním. Hmm. On je ten dokonalý, on je ten nejlepší. A mnoho žen taky z těch roli těch milenek zase říká, že právě ten sex je tak dokonalý a ten orgasmus takový nikdy nezažili, protože ten partner je. Úžasný. A jenom se na sebe podívejte, když to říkám. Jako díváte se, kýváte hlavou a díváte se zbožně nahoru, jak strašně krásně se vám poslouchá to, jak ty ženy dokáží ty muže tímto manipulovat. Tak dě děkuji za analýzu. <zatter speak> ještě, ještě tady mám ale jedno vážný téma, protože to je taky téma, který se určitě děje a taky to bude dobrý, si myslím, pro edukativní účely se o tom pobavit. A, a jedná se o, když, dejme tomu, se narodí dítě, tak potom se může stát, že například žena přestane mít chuť na sex, protože samozřejmě unavená stará se o to dítě a tak dále. Ale může se stát, že se to táhne i docela dlouho a co jsem čet, tak je to docela častý problém. Jak se na to díváte? Samozřejmě, hormonální změny v životě ženy mají často za následek různé změny i ve vášni, sexuálním životě, ale vlastně i v té chuti na sex. Takže výzkumy ukazují, že často i vlastně předtím než žena, když je žena těhotná, tak je procento žen, které v tom těhotenství má problémy mít sex, nechce mít sex, bojí se nebo nemá na něj chuť, ale pak zase také ukazují jiné výzkumy, že je stejně vysoké procento žen, které naopak zase ten sex dějí a líbí se jim a, a touží po tom orgazmu. No a po porodu se situace mění, protože toto tělo je zase opět jako zaplaveno za těmi hormony a, a jako člověk žena začíná kojit nebo je příroda ji připravila k tomu, aby aby a pečovala o to dítě, tak je naprosto logické, že nejen ta mnější podmínky, jako vyčerpání a to únava, nevyspalost, odpovědnost, změna denního režimu, nočního režimu, změna toho, že najednou je rodina, která nebyla. Muž, který je nervózní, chce souložit, ona na to nemá chuť a on má pocit, že teda dělá všecko proto a snaží se být na prvním místě, ale často v tomto období je na prvním místě je to dítě, hmm. tak to vede k celé řadě problémů. A někdy k tomu pomáhá i to nastavení člověka jako takového, to nastavení té ženy, kdy vlastně příroda to zařídila tak, že ty potomci, když nemáme. Vlastně, když nevzniknou další potomci v průběhu krátkém odporodu, tak mají větší šanci na přežití. To znamená, že ty hormony nám pomáhají k tomu, abychom nesouložili a nerozmnožovali se tolik, protože kdyby vzniklo hnedka další dítě, tak se tomu prvnímu nemůžeme tolik věnovat a to šance se snižuje. Ta dnešní doba už to samozřejmě změři, změnila, hmm. ale pořád to dámné nastavení a ta, ta hormonální nevyladěnost, k tomu, nevyladěnost k tomu samozřejmě je. Ale ale neznamená to, že není vůbec žádná. Někdy je prostě jenom nižší. A myslím si, že když muži budou o těch věcech komunikovat s partnerkou a Vytvoří se podmínky, vhodné podmínky pro to, aby i partnerka si mohla sexu užít, aby byla odpočinutá, byla, nebyla tak unavená, aby, protože mnohé ženy mají problémy, že mají miminko v ložnici, takže mají problémy, když je to miminko a nevnímá tolik, tak fungovat. A taky vědí, že třeba když mají intervaly tři hodiny v rámci kojení, tak když teď začnou sex, tak než potom usnou, ten muž usne okamžitě, tak vlastně už se zbouzejí na další kojení, takže budou znovu vyčerpanější a vyčerpanější. Takže kdyby se, se vytvořily ty podmínky, tak si myslím, že, že by to možná šlo. Takže ten kámen úrazu asi v té praxi bude ten, že ty chlapy si nejsou vědomi toho, že, že, to je nějaká hormonální jako úroveň, která se Že to je hormonální, mění, že jsou nepříjemný. podmínky, že hmm. prostě je tam toho celá řada těch věcí, kterou hraje tu roli. A proto je důležité o tom komunikovat, ale zase nezapomeňme na to, že to je potřeba. Pro ty muže je to potřeba. Tak když žena nemá chuť na soulož jako takovou, tak může třeba pomoci muži k radosti jinak a nemusí to třeba tak dlouho. <laughs> a nebo touží přáv právě po té blízkosti a může se přitulit a ta blízkost a to, že vidí, že on jí má rád, tak potom taky navodí tu atmosféru toho, že se chce pokračovat v té blízkosti až v té nejužší blízkosti. Ale máte pravdu, je to dost častý problém a někdy se stává, hmm. že muži třeba po roce přivedou své ženy, jako pomalu já, že je přivedou na ucho, a tě, za ucho a tě opravím. A že, ať oh. se podívám na to, že teda s ním nesouloží a maximálně jednou měsíčně a, a ta žena jako říká, Maria, jak to mám dělat, když vlastně když se starám ten, o dítě. nespím a hmm. starám se o dítě a ten muž se tváří zase tak, jako kdyby stará se o dítě a chodím přece do práce, ona je jako na mateřský no. dovolený a tváří se, jako kdyby to byla dovolená, ale ona ta dovolená není, že jo? protože to je, full je time to job, permanent, že? permanentní vypětí a jako v rámci pozornosti a ještě ty hormony nám totálně zamotají hlavou, takže eh, není to úplně no. taková dovolená, jak se zdá to rozhodně není. Já ani nevím, kdo vymyslel, že, že se to máme nová dovolená, to je taková hovadina. No nic. Um, to jsem ráda, že to říkáte, ale je vidět, že šplháte u vlastní ženy teď. Ne? ne, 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 tak já pracuji na HR, že jo, takže já jsem vždycky pracoval uh, i s lidmi, kteří se třeba vraceli z mateřský dovolený, nebo jsem nabíral lidi, kteří byli na mateřský dovolený. A nikdy jsem nechápal, proč firmy berou, že mateřská dovolená není relevantní praxe, jo, pokud to tam, ta žena má v tom životopise, když se pro Boha starala tři, šest, sedm let, kolikrát jako o děti, od rána do večera přes noc, jako to, to vypovídá taky hodně, jo? takže naopak no mě štve, když to je jako, no, tak byla doma nic nedělá, takže... No, já si myslím, že to je jako plnohodnotná práce a možná ještě víc, protože Rozumě. to nenosí ty zisky, jako nosí muži, což hmm. které je potřeba pro to zabezpečení rodiny, ale vlastně do toho dítěte vkládáte tu budoucnost, tu vaší budoucnost a říká se, že smyslem všeho jsou právě děti hmm. a vztahy, úzké vztahy nás dělají šťastné. A to, co bude následovat, to je to, co to dítě naučíme. A ta, ta raná doba do těch šesti let je úplně pro to dítě nejdůležitější. Takže veškerou lásku to dítě prostě potřebuje, ale zároveň potřebuje i lásku otce i matky. A proto my ženy musíme vědět, že se musíme lásky plně starat i o otce a bude nám to lépe když ten otec nám projeví to, že vidí, jak se staráme, že je pišnej, že je rád, že, že nás má a ukáže nám tu, tu roli té ženy jako krásné maminky, která se stará, které si váží a nebude to brát jako samozřejmost a nebude jo. přinášet tam do toho nepohodu. Jo, naprosto souhlasím. Když jsme ještě u toho, u toho dospívání a u těch hormonů, tak četl jsem knížku 12 pravidel pro život od Jordan B. Petersona, tak jsem tam právě slyšel pár uh, paralel a jelikož mám dceru, který je teda teď koní 10 měsíců, jo, ale samozřejmě jednou přijde bohužel do puberty a bude si vybírat muže, uh, co můžou rodiče udělat proto, aby se, aby pomohli těm dospívajícím dětem si zkrátka vybrat ty dobré samce, aby ty děti nepropadly nějaké přílišné promiskuitě. Já vím, že to je jako, jak se říká, hele to nevohlídáš, ale dá se něco dělat. A proč jsem zmiňoval toho Pítrsna, je to vlastně kvůli tomu, že on v té knížce píše, že on se snažil tu jeho dceru vést k tomu, aby uměla rozpoznat ty jako kvalitní muže, s kterýma bude pravděpodobně šťastná, jo? protože říká se, že ženy přitahují buď muži, kteří mají takzvaný potenciál, třeba ty zpěváci, ty kluci smutní, kteří hrajou na kytaru a mají hezký hlas, anebo ty, zase ty baviči, ty mačové a tak dále. Takže on, on se vždycky snažil vést k tomu, aby ten kluk byl hlavně chytrý, aby s ním byla sranda, aby byl dobrý ve sportech, protože pak bude mít nějaký předpoklady, aby se spíš vyprdla na ty, kteří mají ten potenciál, aby šla trochu víc za jistotou. Někdy my ženy vnímáme ten potenciál i v daleko větších věcech, protože tam může být potenciál právě to, že třeba je chytrej, takže bude dosahovat víc, lepší kariéru, bude mít líp nás zabezpečí a třeba právě i ty baviči, co jste říkal, že mají jako potenciál, jsou fajn, že jo, protože to tak je. Ale máte čisto, čistě pravdu. Já si myslím, co, může udělat, co můžeme udělat my, proto je vést děti k tomu, aby si uvědomovali svoji hodnotu. Ono to zní teď jako fráze, ale není to jako fráze, protože sebevědomý muž nebo sebevědomá žena a s tím spíš sebevědomý mladý člověk, jako kolik jich je sebevědomých. Ale pozor, vás napadne, že jich je hodně, protože to vidíte, Ježíš Maria. Ale to není pravda, protože mnohdy to přehnané sebevědomí je právě ukázka toho, jak jsou vevnitř nejistí. Mm. Jak si hledají, prostě za každou cenu agresivně se prosazují to, aby upoutali pozornost nebo aby fungovali. A je to třeba jiný znak. Takže já zase naopak vidím nejen v ordinaci, ale i ve svém okolí spoustu mladých lidí, kteří. Právě to sebevědomí potřebují posílit, potřebují si uvědomit ty hodnoty. A ta dnešní doba na to není. Ta je tlačená na výkon a prostě na to v těch školách mít ty jedničky, jinak se nikam nedostaneš, jinak nebudeš fungovat. A teď musí mít matiku, fyziku, všecko. A teď co, když to má jinak? A jak jste zmiňoval třeba toho Petersona, tak mně se strašně líbí, že oni říkají, že je strašně důležité se zaměřit na ty silné stránky, protože to, co dělá je to naše školství, je, že vlastně se musíte zaměřit, abyste se někam dostali, abyste posol, abyste získali tu pomyslnou trofej, tak se musíte snažit v těch šest, všech oblastech, Hmm. Takže se vlastně vypracujete na to, že jste buď přetížený, nebo totálně průměrný. Ale to, co je důležité, je potom, co přijde dál, ta možnost toho, že jsem v něčem nejlepší. A v tom dochází k tomu štěstí, že, jo? že třeba právě mi nejde matika, fyzika, ale jde mi perfektně přírodopis. A přestože mám v té škole třeba trojky, čtyřky, tak náleží místo pro mě na té třeba vysoké škole nebo na škole střední, která je zaměřená právě na to, co v čem já jsem dobrá, protože já v tom můžu být pak nejlepší. A to si myslím, že je strašně důležitý. Ten způsob nejen toho vzdělávání, ale způsob i výchovy těch rodičů. Jestli je to prostě tak, že říkáme, na to máš, to zvládneš, z toho se nic nedělej, pojď zkus to znovu. A nebo jestli je to prostě takový to, nedělej to, na to jsi ještě malý, tady se vůbec nehlás, podívej se, kolik je tam lidí, to nedosáhneš. Hmm, hmm. A to vede k tomu, že. To je docela se častý, domů. že jo, tady to bohužel. Může to být docela častý a pak je to to, že vlastně. Vlastní sebevědomí je dáno genetikou, to je jedna věc, tak jak to mají naši rodiče, jsou ty základní věci, které vlastně od nich z 50% získáváme, ale pak 40% máme ve uh, máme vlastně ve vlastních rukou. Hmm. To znamená díky zkušenostem Aby si uvěříme. Sv a ve svém okolí taky. Co tam je 10%, okolí. 10% hmm. je okolí, a těch 40%, ty vlastní, ve vlastních rukou je to, že díky zkušenostem my si musíme uvědomit, jaký jsme, jaká to je hodnota a mezi že a mužem. Je to vždycky e, situace nějakého obchodu. Ale žena něco má, co mužce. A, a tak se obchoduje. Ale co je důležitý, aby to ten muž od té ženy dostal a žena dostala od toho muže, tak je důležitý, aby se dobře prodal. Což znamená, abych já věděla v té komunikaci, že má ty a ty a ty a ty vlastnosti. A to je to vlastně, o čem, o čem tam mluvil ten Peterson. Hmm. Protože když já si zanalizuju a začnu pracovat na sobě a nejdřív vím, jaká jsem já, tak v ten moment asi vím, co mě zajímá a co mě upoutá a jakýho potřebuju toho partnera a to je to, co hledá. Mně se tady ta odpověď hrozně líbí, ale pořád nevím, jestli vím, co mám dělat, až dceři bude 14,5. <laughs> tak já myslím, že pak stačí, když jí budete chvát, protože to už všechno za vás udělala manželka předtím. samozřejmě. <laughs> Takže stačí, když ji budete chválit, když budete posilovat její sebevědomí, když ji budete ukazovat, jak je dobrá a v čem je dobrá. A hlavně v ten moment jí taky vysvětlovat i sexuální výchovu. A ta je potřeba už od začátku daleko dřív, než je e, 14,5. Tak od e, Hned, jak se začne dítě ptát, protože člověk je tvor sexuální od začátku života až do konce. To znamená, hmm. hned jak se začne ptát, tak na začátku... To se mě na je, nic nezeptá. Na začátku je naprosto jasné, že už jenom, už jenom tím, co ji vlastně učíte, jak se s ní bavíte, když ji koupáte, tak ji učíte přece názvy různých orgánů. Co jako, a ze začátku je to rostomilý, když se říká pepina pendík, tak to je jasný. No, kdyby mi řekla, ale si tamhle s dušanem někam jít, tak nevím. Jako. Od určitého věku už je potřeba, aby tam byly názvy správný a jakmile takhle přicházíme dál a dál, tak je potřeba uh, vést k tomu aby ta sexuální výchova byla jasná že jsou rozdíly mezi tím co chtějí kluci a co chtějí holky hmm. a že uh, co, co je potřeba hledat že je důležitý vztah protože to co se stává to co vy mi narážíte je to že ta dnešní doba vede k tomu že u té mladé generace se často odděluje sex od lásky protože ty kluci to zkoušejí ty holky hmm. to jako berou jako to ze začátku jsou zklamaný, ale posléze uh, jako si řeknou no dobrý a najednou se začíná od dělovat ty věci. Ale je to špatně, protože vzájemná úcta jako je to, co vede k tomu zblížení a k tomu konečnému štěstí, který je daleko delší než těch pár sekund, který vlastně trvá ten orgasmus. Tím se blížíme k posledním pár otázkám a přesně tady na to navážu. Vy máte ve své knížce, já budu citovat teď vás a vaši knihu, jo? protože mě dostala tady ta citace. Vášnivý sex s mužem bude příjemný, dokud nezjistíš, že jde jen o penetraci do různých otvorů. Muž nechce vyznávat lásku, chce jí dělat. Očekává, že ty také. Neuž ho, aby tě uspokojil. Jaká je realita? No, už jsme to tady dneska naznačili. Hmm. Já myslím, že je to naprosto jasný. Je prostě nutný, ty může prostě pořád učit, protože když je nebudeme učit, aby jak nás uspokojit, tak v ten moment si ty nůžky otvírají, protože nakonec to všecko špatně dopadne. Takže už od začátku a pamatovat si, že sex je obchod. Mm -hmm. Druhá citace. Ženy, čárka, které čtou romantické romány, mají dvakrát častější sexuální styk, zabiješ dvě mouchy jednou ranou, budeš mít spokojeného manžela a iluzi lásky. <laughs> Manželka ještě tady k tomu se ptala, tady k té otázce, že by, mě by zajímalo, jak paní Janáčková ví, že mají dvakrát častější sexuální styk ženy, které čtou romantické romány. No, naprosto jasně, protože víte, co ono už, vy jste, mě se líbí, jak jste to vybral po sobě, ty citace, protože ono to s tím souvisí. Hmm. Protože vy jste to tam správně naznačil. V té první části je to, že ty muži chtějí ten sex a chtějí opravdu tu penetraci, chtějí soulož, když to my ženy toužíme po blízkosti, po lásce a potřebujeme k tomu taky trošičku tu hlavu. A tak to soulož taky chcete, že jo? Uh, pokud je to dobrý, tak ještě aby Přesně, pokud je to dobrý, to chceme taky. Ale uh, chtěli bychom spíš, my jsme kteří by jsme si přáli tu lásku, aby tu souložť, aby byla prostě vrcholem všeho a opakovala hmm. se s tím samým partnerem a, a prostě byla to intimita a byl to prožitek. Nebyla to technika těch několika sekund. Jo, a to je o něčem jiném. Vám stačí často těch několik sekund. A proto jste také schopný těch odosobněných sexuálních vztahů, kdežto ty ženy méně schopní těch odosobněných, protože prostě vnímáme i ty ostatní věci. No a eh, tady právě je teda náznak toho, že ty ženy, když vy nám to neříkáte a chcete jenom ten sex, takže ženy, kteří eh, se navnadějí už před tím třeba sledováním těch, eh, těch eh, romantických filmů, kde je ta láska a sledování těch romantických seriálů, teď máme třeba ty Bridgetnovy a tak, že, tak tam si Víš. podívejte, jak to tam je popsaný. Tak ženy to sledují a vidějí to úplně jinýma očima. Hmm. Protože tam vidí ty, ty muže a to ty krásné věci, které jsou a ta touha potom a jak to potom je a ten muž jim říká přesně to, co oni by chtěli slyšet a pak je tam zaměření na ty těla a na ty věci, které následují a navášeň. No tak ten muž to má pak tak jednoduchý, když tohle ta žena schlédne, tak pak když se jí večer dotkne a když je zhasnuto, tak žena si může představit cokoliv a mají častější Ale tam sex, je důležité, aby jen... bylo zhasnuto, že jo? Protože když ta žena zase vidí tohle a potom není frajer v jedné ruce bagetu a v druhé ruce je v pohladí, tak to ji asi nenažaví, že jo? <laughs> Když má, bagetu, když, má, když má bagetu, <laughs> hele, když je to frajer, opravdu jako frajer a má bagetu, tak ta chytrá žena si kousne do té druhé půlky té bagety a začne ta hra toho svádění a nažaví to taky. Takže no, ale to nemůže, být uma, nemůže být umaštěná ta ruka <laughs> a nemůže dát přednost té bagetě před jinýma sladkýma uh, částma na těle ženy. Třeba polipky. Tak jo. Takže tak tak, tak. To, to je přesně tak, takže <laughs> rty jsou dobrý. A, takže závěrem se dá říct, že a, pojďme spolu mluvit, pojďme si věci ukazovat, pojďme se o sebe zajímat a je umaštěnou ruku, pokud svádíme ženu. Přesně tak. Od bagety. No, mu za rozhovor. Já děkuji, já vám přeju hodně lásky, štěstí a spokojenosti. <laughs> Ahoj.